Tak, jedu dneska vyzkoušet nový dron NIO. Uvidím, jak to bude vypadat na cyklostezce kolem Odry. Ještě jsem tam nebyl po těch povodních. Vlastně jsem ještě od povodní vůbec nikde nebyl, protože mám problémy se zadama. Trochu to je lepší, tak říkám hned se projedu a vyzkouším dron. Tak to je klasika, spustili mi závody před nosem ve Svínově. Tak to budu podcházet podchodem starým kolem Porubky po dálnici. Tady jde vidět, že šla ta voda vysoko. To tady bylo plné. To je zachytané až ta tráva na stropě. No, Porubka byla hodně rozvodněná. Tady jdete vidět na těch schodech, plné. Porubka byla rozvodněná a hodně zatopila starou Porubu. Jsem kousek před Košatkou. Tady budu chtít někde vyzkoušet toho drona. Vidím, že most přežil, ale voda šla těsně pod ním. Trochu fouká, to jde vidět, jak se naklání, ale drží zatím, no. Tak pojedem. Tak, zatím dobrý. Tak pojď, přistaň.
Dnešní výška nebyla moc dlouhá, bylo to spíš na protáhnutí zad a vyzkoušení drona. Takže taky prcek drona jsem vyzkoušel, výborná věc. Má to samozřejmě plno funkcí, které se dají nastavit. Výška letu, že kroužení, sledování. Takže dobrý, vleze se to do kapsy. Za mě dobrý. Dneska byl trošku vítr. Někdy na hranici ten poryv byl, takže s tím byly problémy. Tak samozřejmě je to taky prcek, takže což. Jinak dneska mám, se dívám, 40 km, ještě takých 13 domů. Na protáhnutí stačilo, na záda nic moc. No což se nemohl vydržet doma, takže tak asi. Tak, ahoj.